Pověst o tom, že zvony odlétají na zelený čtvrtek do Říma a vracejí se zpět na bílou sobotu, je všeobecně známá. Právě touto dobou nahrazují zvonění mládenci s hrkači, řechtačkami nebo klepadly. Tuto prastarou tradici dodnes dodržují v mnohých místech a Josefov je jedním z nich. Hrkačujeme od čtvrtka po kostele a až vlastně do dneška před kostelem. Takže vlastně 3 dny, dá se říct. Sejdeme se na zastávce, vezmeme hrkače, děcka pobereme, seřadíme a obcházíme celý Josefov. No, sobota dneska probíhá tak, že se jde hrkačovat v 5 ráno. Teďka, co jsme my teď, jak je o 11:30 jsme vyšli. A vlastně poslední bude až o 17:30 před kostelem. Hrkačování patří v Josefově k jedné z nejstarších tradic. Účastní se ho mládenci od útlého věku až po ty nejstarší, kteří se o ně starají. Je to také tradice úzce spjatá s rodinou Hasilových, kde byla většina hrkačů vyrobena. Hrkačování slavíme v plné parádě. Sejdou se tady děcka místní a i přespolní. Přespolní vlastně jsou děti, našich dětí, které se odstěhovaly do jiných těch dědin. Děcka se tady určí si vlastně jako stárka a podstárka. Jde to, dá se říct, pokolení na pokolení. Už roky, vždycky ty nejstarší kluci, kteří si pomaly vycházejí školu, nebo když jsou třeba, když nejsou tak úplně staří, tak je 7. třída, 8. třída, 9. třída. Podle toho oni už si mezi sebou řeknou, kdo bude těch mladších vodit jako po celé té dědině. Chodí se po ulicích, vlastně po všech, po obou dvou stranách. Děcka se na to moc těší, protože je to pro nich taková sláva. Hrkače, co tady jsou tak některé, už jsou až moc staré, co jsem viděla, co ještě dělal děda Hasil. Jsou tady hodně, co dělal můj jako manžel, nejmenší vlastně hrkáčky, to dělá teď pro vnuka Floriana, dělá pro malého Holického, taky dělal pro malého Prčíka. Pepa jako Pepu, ten má teprve 2 roky, takže už letos byl taky poprvní. Jsou takové maličké, takže dětka se to moc líbí. I ty maličké, jako jak hrkači jistý. Kolik dětí tady letos bylo? No, myslím si, že tak přes 25, tuším 25, 26, tak nějak. Hodně, loni bylo nejak kolem 20, ale letos teda jako bylo daleko více, protože to je tým, že jdou i ty malé děcka, jo, takže jsme rádi, že sem chodili ty přespolní, tak se to trošičku dává dohromady. Kluci, já se zeptám, od kolika let už hrkačujete? Tak já hrkaču od minulého roku. Jsem jako teprve začal chodit 2. rok, tak a jako celkem krátko, no, když teďka jdu teprve 2. rok, tak ale jako baví mě to a tak to, takže. No, já nevím, jak dlouho přesně hrkaču, ale já si myslím něco kolem 5. roku, nebo když mě byly 4 roky, asi tak nějak. Víš vlastně, co to znamená, proč se hrkačuje? No, zvony odlétají do Říma. Jak dlouho už chodíš hrkačovat? Asi tak 3 roky, nevím. Asi tak 3 roky, no, asi. A co tě na tom nejvíce baví? Baví mě, když máme tady přestávku, tak se tady kutálet. Jo, a potom mě baví všecko. Já se zeptám, kolik ti je let? 10. Jak dlouho už chodíš hrkačovat? 6 let. Co tě na tom nejvíce baví? Ty kokina. A tebe se zeptám, jak dlouho už chodíš hrkačovat? 7-8 let a nejvíc mě na tom asi baví, tak setkávám se s kámošema a taky kokina. Poté, co chlapci obejdou téměř celou dědinu, na chvíli si odpočinou. Po krátké přestávce pak pokračují ke kostelu, kde se pomodlí a dostanou sladkou odměnu. Ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého, Amen. Já jsem se na to, že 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 jsem se na to